Dámy a pánové, naším dalším hostem je Angie Klára Svobodová. Kláře Svobodové bych obzvlášť rád poděkoval, protože přišla na poslední chvíli, kdy nám zaskakovala za indisponovaného hosta a my jsme jí volali asi před 2 hodinami, aby přišla. Ona byla tak hodná, že přišla. Já mám pro vás ještě dárek. Ještě jste to stihla, jo? Já stihla, ale nevím, jestli z toho něco budete mít. Ukažte. To je vždycky takový, když na poslední chvíli scháním dárek, tak vezmu tohle. Vždycky, když na poslední chvíli scháníte dárek? No, já si vždycky nechávám jako čas. To je loterie, jo. No to jsou takový sny v ruce teďko. Tak doufám, tak to jste hodná, tak děkuju. To jsou stíračky, jo? Myslím si, že jo. Ale to se nedozvíme hned. Dozvíme? To já nevím. Že bychom to setřeli. No to ne, to bude lepší, že to setřu sám doma, ne? Myslela jsem si to. Protože to by mohla být ještě srkačka tady na kůl. To znám, tyhle, já mám pro vás dárek, ale já jsem vám dal jen ty papírky, ty výhry jsou moje. Tak doufala jsem, že se rozdělíte, když tak. No tak... Se mnou, teda. Tak je to dárek, anebo... Máte pravdu, no. Je to dárek. Ale tak měli bychom říct, že Angie Klára Svobodová je choreografka, ale taky moderovala, že jo? Trošku. Trošku. Teď jste někde opustila nějaký své taneční, když jste šla sem, že jo? No, já jsem teďkon zrovna mám taneční lekci. Taneční lekci a tam jsou lidi, čekají na vaší lekci? Čekají, čeká tam asi 50 lidí. Vy jste tak hodná, že jste odešla k nám. Ne, tanečník jeden to za mě vzal. Sasa, vy jste to studovala ve Spojených státech, že jo? Ano, v New Yorku. V New Yorku, tak to je dobrý, jak jste to dokázala? Dala jsem si přihlášku, vzali mě a zaplatila jsem si to a odjela jsem. Jak dlouho jste to studovala? Rok. Rok. Vy jste dělala taky na tom, že u konkurence na tváři ty chory. Vy jste dělala s Ivankou, ne? Taky. Ano. Prosím vás, jaký to šlo pohybově? Jako? Šlo? Jo. No. A já jsem to vlastně i díky ní vzala. Jo. Mm-hmm. Ona má hodně roupy tyhle. Jako ona taneční roupy. Ona dělala tančení v divadle, tančíme v divadle, dělala. A tak jí to jde a baví jí to. No, ale ona s tím není spokojená, tak já musím dělat takovýho toho podpůrného partnera. Že říkám, ne, je to dobrý, ale ona intenzivně to zkouší a hrozně jí to baví. A tam jí to šlo taky, jo? Tam jí to šlo? A vám se zdá, že jí to ne, tam nešlo? Ne, mně se to zdá vždycky výborný, ale ona je tak náročná na sebe, že někdy není spokojená, tak jsem si to chtěl jenom ověřit. No a vy jste teda to dělala v New Yorku, pak jste se vrátila sem. Ano. A od té doby. A od té doby jsem tady. A pak jste dělala i v rádiu něco, když jste dělala s Leošem a Rešem a s těma, ne? To nebylo v rádiu, to bylo v televizi. To bylo v televizi, aha, no tak vy jste vlastně kolegyně. No, že jo. Když to říkáte vy, tak asi jsem kolegyně. Tak jsem vám nalil. No a prosím vás, s tou choreografií, vy děláte i v divadle, teď vy vlastně jste dělali i ve Studiu 2 něco, ano. Funny Girl? Funny Girl. Funny Girl. Děláte všichni ve Studiu 2, čoč. A vyvíjí se to nějak ty choreografie? Má to nějaký trendy teďko? Hodně tancování na podpadcích. Na podpadcích? Mm, a je jedno, jestli je to žena nebo muž. Oni už... Ale dlouho už, to není jako, že teďkon rok, to už je třeba několik let. Myslím si, jak dlouho chodí chlapi na podpacích? Tak 10 let. 10 let chodí. A oni spíš na nich jako tancují, než chodí. Já mám v princezně podpatky. A velký? Ne, takový. Jehlový? Ale já jsem z toho úplně vysílený. Jste tančil na jehlách? Já v jednom představení mám podpatky, takový ty klasický, ženský. Taky jo. Taky no. Vidíte to? To říkám, že tancují na podpatcích. Ne, jako ale já v tom netančím. Ale jako pohybovat se v tom je dost obtížný. Ale vy jako jen máte tam proč ty podpatky? Protože hraju ženu. Snad není pravda. Se mnou kde žertuje tady, no. Ale mě zajímá, když jste třeba v Americe to studovala, tak jak vypadalo to studium? Že jste taky tančila? Nebo... Já jsem měla od pondělí do neděle, jsem si mohla zvolit rozvrh, na co všechno chci chodit. Na jaký přednášky, nebo...
Většinou to byly lekce, no. Lekce. A měla jsem třeba povinný 3x týdně balet, 2x týdně contemporary jazz a 3x týdně volitelný. Dobře. A contemporary jazz, to bylo tančení na jazz jako? To je taková ta klasická technika, takový ten moderní tanec. Moderní tanec. Mm. Balet? To byl... Který vychází vlastně z baletu. Ale... A balet byl klasický balet? Balet je úplně klasika. Chodila jsem k takovému Rusovi. Jo. A to musí taky jako docela těžký. I to střídání, protože když dělají klasický balet, anebo ty dělají moderní, tak dělat to takhle všechno dohromady je docela námahané. Mě to bavilo, ale bylo to náročný. Náročný. Mm. A drahý? Drahý. Jo? Mhm. Uhum. Kolik to stálo? Hodně. Chcete vidět částku? No, rok jako, no tak... No, tak... To bylo 12 měsíců nebo 10? 10. 10. 10. Tak ono to bylo dřív. Je to dřív právě. Je to rok 2007-2008, takže 2008, to bylo tak jako všechno levnější. No stejně, tak... A já jsem tam nemohla ještě ani pracovat, že jo? Takže jsem musela mít jako ušetřené jako hodně peněz. Protože kdybych pracovala, tak mě můžou vyhostit. Já vím, no to tam je přísný. Teď jsem vám nalil toto. Děkuju. A tak kolik to stálo? Řádově, myslím, nemusíte říkat přesně, ale... Tak třeba... V dolarech jako, no. V dolarech, já to jen v českých, já jsem to platila jako v českých. V českých, jo. No se to pak převedlo. Statisíce? Mm. Jo. Mm. Několik statisíc? Několik. Jo. Víc jak 300 tisíce? Víc. Hmm. Přes 5, jo? Tak nějak zhruba. Pane. Okolo toho, no. Okolo toho. Mm. Takže kolem 500 000 za rok. No tak jste ráda, že jste... Já jsem moc ráda. Si to zaplatila, ne? Tu hodnotu to mělo? Jo. Já jsem byla první Čech vlastně v historii tam na té škole. A, jo. Jo. A tak jsem to tak jako prošťouchla, teď už tam bylo několik. No a prosím vás, a vy učíte takhle tancovat, že máte takovéhle hodiny, že se tam může přihlásit kdokoliv? Mhm. Jo. Můžete přijít, jestli chcete. No vidíte, se vám místo tady stíracích losů mohla přinést. No já si vyhraju prachy a pak půjdu k vám, ale... To není tak drahý. Ne, ale když bych tam přišel, tak to jsou hodiny, které jsou pro všechny stejné. Ano. A já bych chtěl třeba nějaký pomalejší tempo. Tak byste asi musel na nějakou jinou lekci. No ne, jestli máte, no tak jsou nějaký pomalejší hodiny? Občas mám pomalejší choreografie. Jo. Nebo spíše to na pomalejší hudbu, ale úplně pomalý to není. No dobře, ale tak když bych tam přišel poprvé, tak co bych tam dělal jako? Tancoval. Já vím, ale tak já to nebudu umět, že jo, tam... To z začátku nikdo neumí. No dobře, tam ale... Tam je pár, tak jako se vždycky tak plácaj, no. Po pár hodinách začnou tancovat. Dobře, ale já tam přijdu a vy nám přetancováváte a já to mám napodobovat a vy mě korigujete. Přesně tak. Aha, kolik to stojí? Dneska chcete vědět všechno? Ne, jenom tak řádově. Řádově. No. Je to levnější, než když jdete do fitka. Je to levnější, než do fitka. A to trvá hodinu? Hodinu, někdy hodinu a čtvrt. Já tak jako přetahuju. A jsou tam holky taky, že jo? Je tam většina holek. A chlapi jsou tam nějaký? Jsou. Jo, i starší? Ale i starší. Jo? Mm-hmm. To jsou ty, jak jste říkala, že se plácají vzadu? Tím to paradoxně jde hodně dobře. Jo? Mm-hmm. A to jsou nějaký, co tam chodí jako pořád? No, já mám jednoho tanečníka, který je právě z New Yorku. Žije tady v Čechách, pracuje, myslím si, že je to ajťák. Jo. A tomu je třeba 40, přes 40 a tancuje. Až takhle starý. Už... Podívejme na dětka divokýho. Takovýhle zdivočelý dědek a on tam tančí jak vstekle, jo? Tak ale tam chodí třeba 15-letý holky, tak jako je to docela rozdíl. No ne, ale tak to bych tam působil divně, ne? Kdybyste tam z ničeho nic začal tancovat s tou holčičkou, možná... Ne, s tou holčičkou. S tou holčičkou by mě ještě možná, zavřeli, možná se... Nebo táhli na policii, jako me too. Ale ne, já myslel, že jako se tak usmíváte, tak když spolu cvičíme... Tak ono je to docela organizovaný, já jim říkám, co mají dělat, takže... Jo, jako co třeba? No tak já jim ukazuju ty kroky, jak jdou po sobě a pak je z toho taková... Můžete mi ukázat malou ukázku, jenom ne, jenom takovou, pomalu, nemyslím, jako to dělat plný výkonu, jenom tak náznakově, abych si otipnul, jestli bych na to stačil. Já ukážu úplně jednoduchý krok. No, jednoduchý krok. Úplně, ale strašně jednoduchý. No, no. Takový základní. Jdete. To není dobré, no. No, tak to je... A to ještě jeden, nějaký komplikovanější? Nějaký komplikovanější. Teď jste mě dostali, já teď nevím. Já mám úplně v okno. Já si neumím tancovat už. Tam začnu chodit. No.
Aby jsme to zvedli, hele. Vidíte to? A já vždycky řeknu, Enži, co je to? To je nuda, hele. Kroky ne. No, ale tak, dobře, a tenhle krok třeba, co jste ukázala, tak vy to předvedete, no. Já to budu mět zopakovat. Ano. A když vám to nejde, tak já to opakuju do té doby, to, než to těm lidem jde, ale, dobře, ale to většinou půjde, to nedělám celou hodinu, ten jeden krok. To se chtěl říct, ještě to půjde, jak budu hodinu dělat tenhle ten. když vám to nepůjde, tak hodinu budete to dělat jenom ten jeden krok, který vám jde, no. No ne, a když mě to půjde, tak pak bude druhý. No, tak, no jasně. Takže uděláme třeba dva kroky za tu hodinu. Ne, to je třeba choreografie, která má 30 vteřin, 40. Takže přijdu domů a udělám vystoupení malý. No jasně. Že bude Ivanka čumět na drát? No, říkat, vy jste byl u NG. Nebo, ne, to neřeknu, vypni televizi, vypni televizi, zhasni. Pustím Spotify a já mám doma takovou přenosnou diskokoule, tak já vám ji můžu půjčit. No to já jsem na to vybavené. Jo, máte doma diskokoule? Jediné, co mě chybí, světla. Jsou ty kroky. Jinak mám všechno. Ale úplně si představuji, jak bych to vybalil, jak má slzy ve očích a říká, kde se s Jeníčku naučil. A vy byste řekl UNG. Já bych řekl UNG. Mm. No a třeba se ještě potkáme. Třeba. Když vy děláte i v divadle, tak já jsem s tím muzikálem začal později, ale s o to větší verbou. Já budu ráda. No, ale já potřebuji trpělivý. Já jsem trpělivá. Jo, jste. Mm. A musí mít pro mě... I milá. Když to teda dlouho nejde, tak začnu být chvíli i nemilá, ale většinou jsem milá. No, ale tak já vyžaduju individuální přístup. Já mám takový svůj pohybový jako šmrnc. Svoje vlastní kroky, svůj je styl. To jako byl a tak s tím Barišníkov osobitej, já jsem zase jinak, ale taky osobitej v pohybu. Tak máte vlastní styl? To no, no, mám, no, no. A nemám rád, když mě rvou do toho obecného. Tak vymyslíme choreografii, která vám půjde. No. Z vašich kroků. No to já klidně na vás dám, když jo? To vymyslíte, to mě nevadí, ale nerad bych ztratil tu svoji taneční osobnost v nějakým obecným pohybu, který se učí nějaký blbouni tadyhle. Třeba tenhle ten krok, co jsem ukazovala, že? No tady, když ho učíte jiný, to bych nerad dělal. To mi je úplně jasný. No druhý jste nemohla vymyslet, takže ještě uvidíme, ale to byste se na to nějak připravila, ne? Asi, já bych dřela doma, já bych nad tím přemýšlela. No, ono je potřeba se taky podívat, aby vás něco inspirovalo a tak, abyste přišla s nějakýma. Přesně tak. A moderování nějaký ještě chystáte? Nechystám, ale tak uvidíme. Třeba, jo? Třeba. No třeba ale něco tak přijde. Vy s tím nemáte problém. No, nemám s tím problém. Nemáte s ničím problém, vy tak vypadáte. Já se snažím nemít s ničím problém. Ale to se vám zatím daří. Jo? To je na vás krásný. NG Klára Svobodová.